A tudíž každý smí odhalit jeho sladké tajemství. Orion, tajemství pravé čokolády. Renault. Auta s rytmem života. Chladničky a mrazničky za nosy, chlazení a mrazení technikou budoucnosti. Za nosy. Budoucnost našla svůj domov. Samozřejmě, že bychom vám mohli nabídnout pouze obyčejný deodorant, ale proč, když už existuje něco lepšího? Nivea Deo je vysoce účinný, obsahuje speciální látky, které dokonale chrání a dodají jemnost a hebkost vaší pokožce. Nivea Deo, deodorant pro vás, pro každý den. Jak už jste jistě slyšeli v některé z našich nesčetných upoutávek, cholerický ředitel soukromé střední školy, kterému jeden z jeho synů činí neustále potíže a maléry, to je stručný obsah francouzské komedie Senzační prázdniny s Louisem Dauphinésem v hlavní roli. A na to se teď spolu můžeme podívat.